tohle upletete, víme tady ten navrch, tady ten, přeložíme sem a provlíkneme. Počkejte, já jsem se teďka ztratila. Takže tenhle ten provlíkneme dolů, takhle, a utáhneme, ale pozor, ať se vám ty dva dolní provázky nekroutěj, protože když děláte zatočený, a ještě když děláte rovnej, takže to jde blbě plíst. Napište do komentáře, jestli jste to už někdy pletli. Já jsem se to naučila hned. Je to tady ten jednodušší, tady tam ten rovnej je těžší, který ještě neumím, protože já dělám tady na ten rovnej na jednu stranu, ale když se to dělá na rovnej, takže se to musí třídat, ale nějak to je úplně stejný, ale jedině se to tak musí třídat. A když se ztratíte, třeba když se takhle ztratíte, že nebudete vědět, co problíknout, tak to, jde se to jednoduše rozvázat. A můžete písat znovu. Ahoj.